Ahoj děti. Dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná Q2TVX2. Začneme prvním cvičením. Vyčtete zadání, které zní přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov nejdříve, jak jsme zvyklí, pěkně, společně a nahlas. Prosím, dbejte na správné dýchání. Pojďme na to. Ajax. Praxe. Expert. Texty. Druhý sloupeček. Pexeso. Saxofon. silofon, Lexikon Třetí sloupeček Faxovat Luxovat Boxovat Mixovat Poslední sloupeček, to vypadá na jména. Saksana Xaverov Maxi Pes Valdemar. Tak společně jsme přečetli všechna slova a vy už správně předvídáte, že vás nyní vyzvu k tomu. Ano, Abyste přerušili video, nacvičili slova ještě a přitom k obrázkům barevně označili vhodná slova. Tak, správně, přerušte video, vraťte se. Ano, jsou zde ještě interaktivní cvičení. Vy už to můžete říkat za mě. <laughs> tak se dejte do práce. Tak máte hotovo. Porovnáme Ještě jak jste vyřešili obrázky. Tento hudební nástroj se jmenuje? Mhm. Ve druhém sloupečku, druhé slovo saxofon. Tak, tohle už není hudební nástroj, i když také vydává zvuk. To je pomocník do kuchyně, s kterým můžeme. Mixovat, je to mixér, tak mixovat. Tak, a další pomocník vydávající zvuk. Tentokrát pomáhá při úklidu. Jo, je to vysavač. No, a vysavačem můžeme luxovat, vysávat, luxovat. Tak, výborně. Tak, to bychom měli vyřešené obrázky a teď jdeme na interaktivní cvičení. Já si myslím, že ta slova máte dobře nacvičená, tak pojďme na tuto rychlost. Nahlas. Ajax. Praxe. Expert. Texty. Pexeso. Saxofon, xilofon, lexikon, faxovat, luxovat, boxovat, mixovat. Saxana, Xaverov, Maxipes, Valdemar. Tak, výborně. No a závěrečné čtení, čtení celého cvičení, ale napsané psacím písmem. Tak pojďme na to. No a vy už víte, tak to řekněte za mě. Co budeme číst? Řádky. Co uděláme? Na začátku se pořádně nadechneme a... Mhm. Celý řádek se pokusíme přečíst na jeden nádech a ještě tam někdo říká, ano, důraz na první slabiku. Dupat hlasem. Tak, nádech. Ajax, Pexeso, Faxovat, Saxana. Hmm. Druhý řádek. Praxe, Saxofon, Luxovat, Xaverov. Třetí. Expert, Xilofon, Boxovat, Maxipes. Čtvrtý. Texty, Lexikon, Mixovat. Valdemar. Paráda. Zvládli jste. Dobře, máme nacvičená slova, ještě je tady jedno interaktivní cvičení, které necháme do dalšího videa.